प्रेम से कहो श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौर भक्तवृंद की जय। ग्रंथराज श्रीमद्-भागवतम की जय। गौर प्रेमानंद। All glories to the essence of devotees. All glories to the essence of devotees. All glories to the essence of devotees. All glories to Shri Shri Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Srimad-bhagavatam 2:2. Shaktasya hi brahmanah eshaha pantaha yat namabhi dhyayati dhir aparthai paribhraman tatra na vindate arthan mayamaye vasanaya shayanaha Shabdasya hi brahmana esha pantha. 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 Yannabhi dhyayati dhir aparthai. Yannabhi dhyayati dhir aparthai. Yannamabhi dhyayati dhir aparthai. Yannamabhi dhyayati dhir aparthai. Paribrahmans tatra na vindati yathan. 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 Mayamaye vasanaya shayanaha. Mayamaye vasanaya shayanaha. Mayamaye vasanaya shayanaha. Mayamaye vasanaya shayanaha. Shaptasya hi brahmana esha pantha. Shaptasya hi brahmana esha pantha. Yannamabhi dhyayati dhir aparthai. Yannamabhi dhyayati dhir aparthai. Paribrahmans tatra na vindati yathan. Paribrahmans tatra na vindati yathan. Mayamaye vasanaya shayanaha. Mayamaye vasanaya shayanaha. Shabdasya hi brahmana esha pantha. Shabdasya hi brahmana esha pantha. Yannamabhir dhyayati dhir aparthai. Yannamabhir dhyayati dhir aparthai. Paribrahmans tatra na vindatirthan. Paribrahmans tatra na vindatirthan. Mayamaye vasanaya shayanaha. Mayamaye vasanaya shayanaha. Shabdasya hi brahmana esha pantha. Shabdasya hi brahmana esha pantha. Yannamabhir dhyayati dhir aparthai. Yannamabhir dhyayati dhir aparthai. Paribrahmans tatra na vindatirthan. Paribrahmans tatra na vindatirthan. Mayamaye vasanaya shayanaha. Mayamaye vasanaya shayanaha. Ladies. Shabdasya hi brahmana esha pantha. Shabdasya hi brahmana esha pantha. Yannamabhir dhyayati dhir aparthai. Yannamabhir dhyayati dhir aparthai. Paribrahmans tatra na vindatirthan. Paribrahmans tatra na vindatirthan. Mayamaye vasanaya shayanaha.
Brahmana Esha Panta Yanama Vidyagati Prabhu Hare Brahman Satyana Vindatirtam Mayamaye Vasanaya Shayanaha Šábdasya Vědeckého zvuku. Hi Jistě. Brahmanaha Ved. Those things completely loose. So one of these days somebody needs to go around a few times. What do you do? I was explaining. See this whole thing here? You go a few times around, it's fixed. What would it be? What is coming now? Eshaha. Tito. Tito. Pantaha. Cesta. Yat. To, co je. Namavi. Pod různými jmény. Dhyayati. Uvažuje. Dhihi. Inteligence. Apartai. Nesmyslnými myšlenkami. Hari Brahman. Potulující se. Tatra. Tam. Na. Nikdy. Vindati. Užívá. Arthan. Skutečnosti. Mayamayi. V iluzorních věcech. Vasanaya. Různými touhami. Shayanaha. Jako přisnění ve spánku. Translation. Překlad. Védské mantry jsou podány tak matoucími. Do we need English? No. Jsou podány tak matoucím způsobem, že to zavádí inteligenci lidí k nesmyslným věcem, jako jsou nebeská království. Podmíněná duše se nechává unášet sny o takových iluzorních nebeských rozkoších, ale ve skutečnosti na těchto místech nezakusí žádné hmatatelné štěstí. Význam. Podmíněná duše si neustále plánuje štěstí v hmotném světě a je ochotná jít až k hranicím vesmíru. Nestačí ani to, co je dostupné na této planetě Zemi, jejíž přírodní zdroje už lidé vytrancovali, jak nejlépe uměli. Nyní se chtějí dostat na Měsíc nebo na Venuši a trancovat přírodní zdroje tam. Pán nás však v Bhagavad-gítě 8.16 upozorňuje, jak bezcenné jsou všechny planety tohoto vesmíru i jiných systémů. Existuje bezpočet vesmíru a bezpočet planet v každém z nich. Nikde ovšem není ochrany před hlavním utrpením hmotného bytí, před bolestí v podobě rození, smrti, stáří a nemoci. Pán říká, že ani nejvyšší planeta Brahmaloka neboli Satyaloka, a co potom říci o ostatních planetách, jako jsou nebeské planety, není zemí šťastného života, neboť i tam jsou přítomné výše uvedené hmotné bolesti. Podmíněné duše podléhají přísným zákonům plodonosných činů a tak jdou někdy vzhůru na Brahmaloku a pak zase dolů na Patálaloku, jako hloupé děti na ruském kole. Skutečné štěstí se nachází v království Boha, kde nikdo netrpí bolestmi hmotného bytí. Védské pokyny předepisující plodonosné činnosti proto zavádějí živé bytosti špatným směrem. Můžeme si myslet, že v té či oné zemi nebo na té či oné planetě se žije lépe, ale nikde v hmotném světě se nesplní naše skutečná životní touha, kterou je věčný život s plnou inteligencí a naprostou blažeností. Šrila Šukadeva Swami nepřímo potvrzuje, že Maharaj Parikshit si na konci života nemá přát přemístění na tzv. Nebeské planety, ale má se připravit na návrat zpátky domů, zpátky k Bohu. Žádná z hmotných planet a žádná z předností, které tam lze získat, nejsou věčné. A proto musíme mít vyloženou nechuť, užívat si dočasného štěstí, které se nám nabízí. Šadasyahi Brahmana esha pantan yannama bhirdhyayati dhirapatai paribhraman statrana vindatirthan maya mayeva sanaya shayanaha. Védské mantry jsou podány tak matoucím způsobem, že to zavádí inteligenci lidí k nesmyslným věcem, jako jsou nebeská království. Podmíněná duše
se nechává unášet sny o takových iluzorních nebeských rozkoších, ale ve skutečnosti na těchto místech nezakusí žádné hmatatelné štěstí. So which sentence you like the most in the purport? Která věta se vám líbila nejvíc své významu? The merry-go-around one? S tím ruským kolem. Very nice. Conditioned souls are strictly under the laws of fruitive activities. And as such they sometimes go up to Brahmaloka and again down to Patalaloka, as if they were unintelligent children on a merry-go-around. Podmíněné duše podléhají přísným zákonům plodonostných činů a tak jdou někdy vzhůru na Brahmaloku a pak zase dolů na Patalaloku jako hloupé děti na ruském kole. The Russian wheel. Merry-go-round. So these are the cutting sadhu. Srila Prabhupada once explained, there's no sentence volume. Hare Krishna. Like one time, Srila Prabhupada explained sadhu. Sadhu means cutting. Srila Prabhupada jednou vysvětlil, že sadhu znamená sekající. The words of the sadhu, the words of the sadhu are cutting the material plans or material life of the conditioned soul. Slova sadhua přesekávají hmotné plány podmíněné duše a hmotný požitek. Cutting into the illusory concepts. Sekají do těch iluzorních představ. It's like the verse today. Jako dnešní verš. It completely spoils the day. Úplně zkazí člověku den. Of the materialists. Materialistovi. This is why generally they do not appreciate much these books when we try to distribute them to those materialists. Proto většinou neoceňují tyhle knížky, když se materialistům snažíme dávat. They don't appreciate. Proto nemají ocenění. It disturbs them in their materialistic plans, illusory plans, to enjoy in this world and to be happy in this world. To narušuje jejich materialistické iluzorní plány, jak si užívat a být šťastní v tomto světě. This is one of these typical verses of the Bhagavatam. Takže tohle je jeden z typických veršů Bhagavatam. So first, Shukadeva Goswami cites the example of Lord Brahma. Nejdřív dává Shukadeva Goswami příklad pána Brahmy. That we discussed that on one hand, the Virata Rupa, the universal form of the Lord, yes, it is a temporary form. Mluvili jsme tady o tom, jak Virata Rupa, vesmírná podoba pána, je v jednom smyslu dočasnou podobou. It is more or less in imaginary form. Víceméně je to imaginární podoba. Still, that does not mean one should dismiss that form. Všem to přesto neznamená, že by člověk měl tu podobu nějak zavrhnout. Not so important. Že by nebyla důležitá. This is why Shukadeva Goswami, he gives the example, Lord Brahma himself, in order to be able to recreate this universe, he started meditating on that form. To Shukadeva Goswami dává příklad, že pán Brahma, když chtěl znovu tvořit tento vesmír, tak meditoval o vesmírné podobě. Otherwise he would not have been able to display the potency to create innumerable living entities. By nebyl schopný projevit tu sílu a vytvořit nesčetné bytosti. The various bodies, so many species of life. V různých tělech patřících do různých druhů života. But factually, as explained before, without bhakti or devotional service, no process will be ultimately successful. Jak bylo vysvětleno dříve, ve skutečnosti bez bhakti, bez oddané služby, žádný proces nakonec nebude úspěšný. Not even the process of meditating on the Virata Rupa. Ani proces meditace o vesmírné podobě. And this is what Lord Brahma experienced. A to zažil i sám pán Brahma. This is very nicely explained in the Srimad-bhagavatam Mahatmya. Což je velice pěkné vysvětleno ve Srimad-bhagavatam Mahatmya. That ultimately Lord Brahma, along with Lord Shiva and Vishnu,
they approached Narayan. Že pán Brahma nakonec i s pánem Šivou a Višnuem se obrátili na Narayana. And only when Lord Brahma received the Srimad-bhagavatam from Lord Narayan was he competent, successful in this process of meditation and creation. Teprve když pán Brahma dostal od Narayana Srimad-bhagavatam, tak mohl být úspěšný v dokončení tohoto procesu meditace a tvoření. This is a wonderful example of the importance of bhakti, devotional service. Což je jedinečný příklad toho, jak důležitá je bhakti neboli oddaná služba. Sridhar Swami, the original commentator on the Bhagavatam, he explains Sridhar Swami, původní komentátor Bhagavatamu, vysvětluje, that Shukadeva Goswami, he speaks this second verse, which we discussed today, Shukadeva Goswami vyslovuje tento druhý verš, o kterém dnes mluvíme, to encourage in Maharaj Parikshit the spirit of renunciation. aby povzbudil u Maharaje Parikshita tu náladu odříkání. Because he explained various processes of karma kanda, Že vysvětlil různé procesy karmakandy. how one can be elevated to the Svarga Loka, heavenly planets, even up to Brahma Loka. Jak je možné dosáhnout nebeských planet Svargaloky nebo dokonce až Brahmaloky. To enjoy on those heavenly regions. A užívat si v těchto nebeských končinách. But this is not the actual purpose of Srimad-bhagavatam. Ale to není skutečným záměrem Srimad-bhagavatam. This is why now Shukadeva Goswami gives us this verse. Proto nyní dává Shukadeva Goswami tento verš. Especially in the last days of Maharaj Parikshit's life, certainly he was not meant to cultivate elevation to the heavenly planets. Zvláště v posledních dnech života Maharaje Parikshita určitě nebylo záhodno, aby kultivoval nějakou touhu po dosažení nebeských planet. So this is why he spoke this verse. Proto vyslovil tento verš. You're not meant to follow that path. Ty nemáš jít po této cestě. But you should cultivate renunciation. Měl bys kultivovat odříkání. Otherwise, all these activities of maintaining body, society, friendship, it is more or less a waste of time. Všechny tyhle činnosti ohledně udržování těla, společnosti, přátelství jsou víceméně ztrátou času. They are basic requirements, yes. Jsou to základní potřeby, ano. We have to maintain body, family. Musíme udržovat tělo a rodinu. But minimum, Bhagavatam stresses minimum. Ale Bhagavatam zdůrazňuje v minimální míře. Not excessively, more than needed. Ne přehnaně víc, než je zapotřebí. Because then immediately one becomes entangled in the complexities of material life. Potom se člověk okamžitě zaplétá do spletitostí hmotného života. One should, without a great endeavor, maintain oneself. Člověk by se měl udržovat při životě bez velkého úsilí. And the what's the English word? Superfluous? Extra energy, extra time, that should be utilized to cultivate self-realization. Jakoukoliv má energii navíc a čas navíc, tak to by měl využít ke kultivaci seberealizace. Srila Prabhupada, he uses often the word, English term, pangs of material existence. Srila Prabhupada často používá bolesti hmotné existence. This word pang is quite interesting. To je takové zajímavé slovo. It means something like a sudden sharp pain. Pang je taková ostrá, náhlá bolest. Like a shooting pain. Bolest, která najednou nám vystřelí to. Stab, spasm. A spasm jako to fist. Yeah? Did he explain? Jako křeč. Stab, spasm, something sudden, sharp pain. Něco, co přijde najednou, ostrá bolest. So that's actually happening to the consciousness of the conditioned soul when he begins to contemplate
on the miseries of birth, old age, disease and death. A to se děje v vědomí podmíněné duše, pokud začne rozjímat o bolestech zrození, stáří, nemoci a smrti. Like this thought, and one day I will get old. Tahle myšlenka, jednoho dne budu starý. This is like a pain. To je taková náhlá bolest. And this is why nobody likes such pain. Nikdo proto nemá rád takovou bolest. To be reminded of the miseries of janma, mrityu, jara, vyadi. Nobody likes. Aby se mu připomínalo utrpení, janma, mrityu, jara, vyadi, to nikdo nemá rád. But that's reality, what can be done. Ale to je realita, co můžeme dělat. So to sometimes think about it very deeply, contemplating, then one experiences that pain. Takže pokud o tom člověk někdy hluboce rozjímá, tak může zakusit tuhle bolest. This is why Lord Krishna gives that verse in the Bhagavad Gita. To dává pán Krishna ten verš Bhagavad Gita. One should anudarshanam, that Sanskrit word has been used, anudarshanam. Se používá sanskritské slovo anudarshana. And darshana, that verse, I mean that word we know. Známe slovičko darshana. To see. Vidět. To see. Anudarshana means observing. A anudarshana znamená pozorovat. Contemplating, taking serious. Rozjímat o tom a brát to vážně. Yeah. An intelligent person, anudarshanam, these four aspects of material existence, he is observing, contemplating. Inteligentní osoba pozoruje a rozjímá o těchto 4 kvalitách hmotné existence. And the purport of that verse, Srimad-bhagavatam also explains. Šrimad-bhagavatam ve významu tomuto verši vysvětluje. So one should try to understand the distress of accepting birth and so on. Měli bychom chápat, jak je to nepříjemné přijímat zrození a tak dále. There are various descriptions in the literatures about this. Existují různé popisy a různé texty tady o tom. Like in the Srimad-bhagavatam explains how this birth factually takes place, what happens in the womb. Šrimad-Bhagavatam popisuje, jak skutečně probíhá zrození, co se děje v lůně. The process of death is also being explained elaborately. Je důkladně popsán proces smrti. So many related stories we find. Najdeme spoustu příběhů, které se s tím pojí. So this is all meant for anudarshanam, that we learn to contemplate on it. To je všechno určeno k tomu, abychom se naučili anudarshanam o tom rozjímat. Especially Srimad-bhagavatam gives very graphical descriptions. Srimad-bhagavatam uvádí velice názorné popisy. So that we thoroughly understand the misery related to it. Abychom důkladně chápali, jaké utrpení se s tím pojí. Because if we are not convinced about the miseries of these things, we will not experience the impetus to practice spiritual life sincerely. Když nebudeme přesvědčení, jaké utrpení tyhle věci přináší, tak nebudeme mít dostatečný popud k tomu, abychom vážně praktikovali duchovní život. As long as we have so many plans to enjoy in this world, how can we take spiritual life seriously? Máme spoustu plánů, jak si užívat v hmotném světě, jak můžeme brát duchovní život vážně. Not possible. Není možné. This is why Vaishnava devotee, he has to become philosophically inclined. Proto Vaishnava oddaný musí mít sklony ke studiu filozofie. Not necessarily in a scholarly sense. Nemusí to být v smyslu učenců. Academic sense. So that is not necessary. V akademickém smyslu to není nutné. We don't have to go to school to study these things. Musíme jít do školy, abychom tyhle věci studovali. But we have to pay attention to these descriptions. Ale musíme těmto popisům věnovat pozornost. We should take interest in it. Mít to zájem. And that will help us on the path of renunciation. A to nám pomůže na cestě odříkání. It's like there's so many descriptions given in the Vedic literatures. Védská literatura uvádí mnoho popisů. How to expand the lifespan. Jak si prodloužit délku života. How to enjoy in this
world in various ways. Si různými způsoby užívat v tomto světě. Panchagni Vidya is one particular sacrifice to be elevated to Brahma Loka. Existuje určitá oběť, která vede k dosažení Brahmaloky. But then we understand that is also temporary. Můžeme chápat, že to je také dočasné. Unless Lord Brahma and the inhabitants of Brahma Loka surrender to Krishna, practice devotional service, again they have to fall down into the lower regions in this universe. Pokud se pán Brahma a obyvatelé Brahmaloky neodezdají Krishnovi a nepraktikují oddanou službu, musí zase poklesnout do nižších sfér. This is exactly this merry-go-round business. To je přesně jako to ruské kolo. Up, and then just like the wheel, how do you call this? Russian wheel? Russian wheel, Russian roulette or whatever. Russian wheel, you're up, you're very happy, and then you go down. Ruské kolo nebo ruská ruleta nebo cokoliv, když vyjedete nahoru, tak najednou a zase jdete dolů. And then all the children are screaming when it goes down. Ty děti vždycky křičí, když to zase padá dolů. So there's a bigger merry-go-round. Tak existuje ještě takové větší ruské kolo. Not just in the amusement park. Nejenom v tom zábavním parku. This whole universe is one. It's a gigantic amusement park. Celý tenhle vesmír je obrovský zábavní park. What is this? Walt Disney, Disneyland. This whole universe is a huge Disneyland. Celý vesmír je jeden velký Disneyland. Sometimes we are afraid, sometimes we are happy. Někdy se bojíme, někdy jsme šťastní. This whole business of up and down, up and down. To všechno znamená pořád jenom nahoru dolů. Bhutva praliyate, everything. That's the principle of material existence. Up, down, up, down. To je princip hmotné existence. Nahoru dolů, nahoru dolů. Even we experience sometimes in this very lifetime. To někdy zažíváme i tady v tom jednom životě. We have a certain period, we are up, we feel inspired, happy. V určitém období jsme nahoře, inspirovaní a šťastní. And then we have another period, everything goes down. V jiném období zase jde všechno dolů. But that's the whole principle of material existence. To je celý princip hmotné existence. So Lord Krishna, he makes it very clear in the Bhagavad Gita. Takže pán Krishna říká velice jasně v Bhagavad Gita. That his own planet, after explaining the miseries of birth and death. To je, co vysvětlil utrpení, zrození a smrti. Then in the next verses Lord Krishna explains there's another world. V dalším verši pán Krishna vysvětluje, že existuje ještě jiný svět. The one that attains his planet. Když člověk dosáhne jeho planety. Then this merry-go-round business stops. Celé tohleto točení se na ruském kole končí. There's no more up and down. Už nebude nahoře a dole. Only up. Pořád jenom nahoře. And upper and upper and upper. Endlessly up, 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 up. Výš a výš a výš bez konce. No more going down. Už nikdy ne dolů. Srila Prabhupada further explains Prabhupada dále vysvětluje, that foolish people who are enamored of the glamour of modern materialistic advancement, hloupí lidé, kteří jsou omámeni třpitem materialistického pokroku. they are foolishly thinking that this Krishna consciousness movement is for less intelligent men. Tak si hloupě myslí, že tohle hnutí pro vědomí Krishny je určené pro méně inteligentní lidi. I'm better off being busy with my material comforts, Já si radši budu dávat práci se svým materiálním pohodlím, maintaining a nice apartment, udržovat pěkný byt, family. rodinu. These people do not know that at any moment they can be kicked out of the material situation. Tihle lidé nevědí, že kterýmkoliv okamžikem mohou být vykopnuti ze své hmotné situace. Due to ignorance, they do not know that real life is eternal. A kvůli své nevědomosti nevědí, že skutečný život je věčný. So this is very important in our association with devotees. To je velice důležité v našem spojování se s oddanými. We should not encourage an unnecessary opulent life. Bychom neměli pozbuzovat ke zbytečně bohatému životu. As I explained before, the basic needs are required. Jak jsem vysvětlil, základní potřeby jsou nutné. But not more than that. Ale ne víc než to. More than that, we should save time, save energy.
cokoliv je víc, tak bychom měli šetřit čas a energii. It is a wrong teaching if it's being done otherwise. Je to špatné učení, pokud se to dělá jinak. We should keep life simple. Bychom udržovat život jednoduchý. Especially those who are brahmanas. Zvlášť ti, kdo jsou brahmanové. Even if by karmic destination, a brahmana might be very opulent, wealthy. Když řízením karmických zákonů může být brahmana dokonce bohatý. He will always choose a poor life. Vždycky bude radši volit chudý život. In order to save time and energy. Aby si šetřil čas a energii. He will always save a simple life. Pořád bude udržovat jednoduchý život. Just a few possessions, finish. Něco málo vlastnictví a tím to končí. Then he has time. Potom má čas. Now when we are young, it is difficult to understand this concept. Když jsme mladí, tak je těžké tenhle koncept chápat. But you know, when one grows a little older, Když člověk trochu zestárne, one experiences proportionately more and more and more how time passes so quick, so fast. čím dál víc zažívá, jak čas utíká rychle. Another day more or less wasted, another day more or less wasted, another week more or less wasted, another year more or less wasted. One experiences very, very intensively. Zase další den víceméně promarněný, další týden víceméně promarněný, další rok víceméně promarněný, to člověk zažívá víc a víc. When one is young, there's wasting time. You cannot relate to this. You cannot understand what this means to waste time. Když je člověk mladý, tak tomu nemůže rozumět, co to znamená promarněný čas. But naturally, when you get older, you experience, because you know there's not much time left. Když stárnete, tak to přirozeně pociťujete, protože víte, už mě moc času nezbývá. I only have 10-15 more years. Ještě mám 10-15 let. Another year wasted, another year wasted. It's getting closer, closer. Zase další rok promarněný, je to čím dál blíž. And when you're young, what is this wasting time? It's so much time I have. Když jste mladí, tak to znamená promarněný čas, já mám tolik času. Just like someone has money, Když někdo má peníze, then you have a lot of money. má spoustu peněz. So if you spend, one penny or two penny or what is this? Když utratí 1 penny, 2 penny, tak co to je? You never think in terms of wasting. There's so little. Nikdy neuvažuje o tom, že by to bylo $1 million. I have $1 million. já mám $1 milion. So I spend 1-2 penny for some bubble gum or something. Tak tady utratím 1-2 penny za nějakou žvejkačku. But don't waste your money. A nemrhej penězi. Well, you cannot relate what is this. K tomu nemůžete se stávat, co to má. But if you only have 5 pennies left, Ale když už vám zbývá posledních 5 no penny, more. That's all you have. to je všechno, co máte. Oh, you're so conscious, super conscious. Tak jste si toho extra vědomí. And that's the benefit, one of the benefits of old age. Tak to je jedna z předností stáří. One begins to understand these instructions. The Bhagavatam. Chápat tyhle pokyny Bhagavatam. Don't waste time, don't do things unnecessarily, don't, etc. etc. One begins to Nepromarněj čas. understand. Nedělej věci zbytečně, tomu člověk začíná rozumět. Provided one is serious, of course, about cultivating spiritual life. Všem za předpokladu, že bere vážně kultivování duchovního života. So Prabhupada explains here, foolish people, they don't understand. Takže Prabhupada vysvětluje, hloupí lidé tomu nerozumí. Srila Bhaktivaibhava has therefore said that advancement of material knowledge renders a person more foolish. Proto Srila Bhaktivaibhava řekl, že rozvoj hmotného poznání dělá z člověka ještě většího hlupáka. Because it causes one to forget his real identity. Protože ho to vede k zapomnění své vlastní totožnosti. This is like a doom for the living entity. To je zkáza pro život. This Maya Shakti is so powerful. Maya Shakti je tak mocná. Even Lord Brahma, his body consists of pure intelligence. Celý pán Brahma, jehož tělo se skládá z čisté inteligence. The most intelligent being in this universe. Nejinteligentnější bytost v tomto vesmíru. And yet he forgot his identity. Ale i on zapomněl na svou totožnost. How powerful. Jak je mocná. So how much more serious we have to take Tak o co víc my to musíme brát vážně. our condition Svou situaci. and then try to get out of it. A snažit se z toho vymanit. In the Hadi Bhakti Suddhaya, there's one nice Srila Prabhupada quotes in the Nectar of Devotion.
Hari Bhakti Sudodai Prabhupada cituje jeden pěkný citát v Nektaru oddanosti. Prahlad Maharaj, he prays to the Lord. Se Prahlad Maharaj modlí k Pánu. My dear Lord, I repeatedly pray unto your lotus feet, Drahý Pane, já se znovu a znovu modlím k tvým lotusovým nohám, that I may simply be stronger in devotional service. abych mohl být ještě silnější v oddané službě. I simply pray that my Krishna consciousness becomes strong and steady, Já se modlím, aby mé vědomí Krišny bylo silné a stále. because happiness derived from Krishna consciousness Protože štěstí získané z vědomí Krišny is so powerful je tak mocné, that with it one can have all the other perfections že s tím může mít člověk veškeré ostatní druhy dokonalosti. of religiousness, economic development, sense gratification, Možnosti ekonomického rozvoje, smyslového požitku. even the attainment of liberation from material existence. Everything is contained. Dokonce i vysvobození z hmotné existence, to všechno je v tom obsažené. And the satisfaction one derives from pure devotional service. A uspokojení, které člověk získává z čisté oddané služby. And those who are after the material glimmer, material opulence, Ti, kdo se honí za hmotným bohatstvím a třpitem, they are truly wasting their time. ti skutečně jenom promarňují svůj čas. There's one nice story, Takový jeden pěkný příběh, you know, how Gokarna took birth. jak se Gokarna narodil. You know Gokarna, Znáte Gokarnu? very sattvic boy, Velice satvický chlapec, very peaceful. poklidný. So how he took birth is quite interesting. A to je dost zajímavé, jak on se narodil. His father was Atmadev, Otcem byl Atmadev, and he had a very beautiful wife. měl nádhernou manželku, Her name was Dhundhuli. která se jmenovala Dhundhuli. Dhundhuli, very playful name. Hravé jméno Dhundhuli. So they were quite wealthy, Oni byli docela bohatí. and this Atmadev, he was very religious. Atmadev byl velice zbožný. But somehow it happened that his wife was, she also had a aristocratic background, Jeho manželka také měla aristokratický původ, but she was very tempered, ale byla taková a temperamentní, very impatient person, netrpělivá osoba. and not speaking the truth many times. Často taky neříkala pravdu. And she specifically, one of her favorite was to gossip with others. A co bylo také její oblíbenou činností, bylo nějaké klevety, se tomu říká. You know, I heard something about somebody. Trbí. Já jsem slyšela tady o tom něco a tam This she specifically liked. tak to v tom zvláštně oblíbí. So they lived, somehow they lived their life. A oni nějak žili svůj život. But it happened so that they could not get any children. A nějak se stalo, že nemohli mít děti. And that somehow caused this Atmadeva a lot of distress. To působilo tomu Atmadevovi spoustu utrpení. And he was thinking that a house without children, it is just like a forest. Si říkal, dům bez dětí, to je jako les. Then wealth loses all its meanings. Potom veškeré bohatství ztrácí svůj význam. A family without children is very inauspicious, he thought. Rodina bez dětí je velice nepříznivá. So thinking in this way, when he reached old age, he went into the forest. Takže s těmito myšlenkami, když dosáhl stáří, tak odešel do lesa. And he factually contemplated to give up his life. He thought everything is so inauspicious. Rozjímal o tom, že skoncuje s životem, že všechno je tak nepříznivé. And as he was wandering throughout the day in the forest, when the sun was setting, he felt very thirsty. Jak si takhle přes den toulal po lese, tak když zapadlo slunce, dostal velkou žízeň. And he found a well A našel takovou studnu. and started drinking. Začal pít. And at the same time there was a sannyasi also coming. Zároveň tam přicházel jeden sannyasi. In this way they met. Tak se oni setkali. And in this Atmadev, he took advantage and tried to
feel some relief for his distress by explaining everything to the sannyasi. Tento Atmadev využil příležitosti a snažil se ulevit svému utrpení tím, že všechno vyložil sannyasím, Who was listening very attentively. který ho pozorně poslouchal. He said, "Oh, sannyasi, my life is so unfortunate. Říkal, sannyasi, můj život je tak nešťastný. I must have performed very inauspicious activities. Jsem určitě dělal velice nepříznivé činnosti. That I have no children. Protože nemám děti. And even when I acquire a cow, the cow hardly gives any milk. Když získám krávu, tak ta se to dává nějaké mléko. And never gives a calf. Nikdy mě nedá tele. When I plant trees, they don't give any fruits. Když zasadím stromy, tak nenesou žádné ovoce. And when I bring home fruits, then they very quickly, how to say, they get destroyed, old. No a když nějaké ovoce přinesu domů, tak se velice rychle zkazí. So in this way my life is so unfortunate. Takže můj život je velice nešťastný. This sannyasi was a perfect yogi. Ten sannyasi byl dokonalý yogi. And just he could read from the lines on the forehead of this Brahmana, Atmadev. He could, just from the lines, studying the lines on the forehead, he could understand everything. Už jenom když se podíval na čáry na čele toho Atmadeva, tak z toho všechno chápal. He told him, yes, for 7 lives you will have no children. On řekl, ano, 7 životů ještě nebudeš mít žádné děti. Doesn't matter what you try. Ať se budeš snažit, jak budeš chtít. Oh, the Brahmana was lamenting even more. Takže Brahmana potom naříkal ještě víc. Then I will drown myself in lamentation and jump into this well. Tak to se utopím v nářku a skočím do téhle studny. The sannyasi tried to pacify the Brahmana. Sannyasi se do Brahmanu snažil uklidnit. Even King Sagara or King Anga, they had to suffer so much distress Král Sagara, král Anga taky museli tolik trpět. because of having no children. Kvůli tomu, že neměli děti. So you should instead, why you want to go the same path of suffering? Proč chceš jít po stejné cestě utrpení? You should rather renounce everything. Kdyby si se raději všeho zříct. True happiness you will find in renunciation. Kdy nalezneš skutečné štěstí v odříkání. So the Brahmana replied, Brahmana odpověděl, I don't see any spice, no juice in this renunciation. já v tom odříkání nenacházím žádné koření, žádnou šťávu. I can only be happy if I have children. Já můžu být šťastný jedině, když budu mít děti. If my home is filled with the children and grandchildren, Když můj domov plný dětí a vnoučat, then I will experience true happiness. pak budu zažívat skutečné štěstí. So the sannyasi again, he tried to pacify the Brahmana. Sannyasi se zase snažil Brahmanu uklidnit. He gave the example of Chitraketu, Například Chitraketu, who excessively suffered because of having no son. který velice trpěl, protože neměl syna. And he also wanted to undo his fate, A také chtěl nějak překonat svůj osud. but just see what happened to him. Ale vidíte, co se mu stalo. So why you want to do the same? Tak proč ty chceš dělat to samé? Providence is very, very powerful. Rozřetelnost je velice mocná. Hence, none of your endeavors will be successful. Proto žádné tvoje snažení nebude úspěšné. But the Brahmana was determined. A ten Brahmana byl odhodlaný. Again, he threatened to give up his life. Zase vyhrožoval, že skoncuje se svým životem. Then the sannyasi, he said, well, under these circumstances, what can I do? Já si říkal, no co můžu dělat za takových okolností? Now you take this fruit, Si vezmi tady to ovoce, you give it to your wife, dej ho své manželce, she should eat it, měla by ho sníst, and then perform some tapasya for 1 year, potom 1 rok provádět only určitý 1 tapasy, meal a day. jenom jedno jídlo denně, This very great tapasya. veliká tapasya, Only 1 meal a day. jenom jedno jídlo denně. It's not very difficult, and after 1 year she will have a child. Ještě pár věcí, které jsou moc těžké, no a za rok bude mít dítě. So you can imagine how happy Atmadev felt. Tak si můžete představit, jak šťastný byl So Atmadev. he ran back to his wife, explained everything. Utíkal zpátky ke své manželce, všechno jí So you vysvětlil. only have to eat this fruit, that's all you have to do, and a few more other things. Jenom si sníst tohle ovoce a ještě pár dalších věcí. So he was very, very happy.
Byl velice šťastný. And then he went to a different place. Potom šel na jiné místo. But then his wife, in the association of her girlfriends, Ale jeho žena ve společnosti svých přítelkyň began to cry začala naříkat. and revealed her mind. Vyjevila svou mysl. My dear friends, I'm in great anxiety. Milé přítelkyně, já jsem plná úzkostí. And she explained what happened. Vysvětlila, co se stalo. But if I eat the fruit, Když sním to ovoce, then my womb will grow. tak mi poroste luno. And not being able to eat properly, I will become weak. A já nebudu moct pořádně jíst, tak budu slabá. I will not be able to perform my household duties properly. Nebudu moct pořádně plnit své domácí povinnosti. And if by ill fate some dacoits attack, No, pokud řízením nešťastného osudu zaútočí nějací banditi, I will not be able to run away. tak ani nebudu schopná utéct. You see? Víte? And if during the delivery the child will get stuck, then I will die. No, pokud během porodu se to dítě tam nějak se pracuje, tak zemřu. Or if he remains in my womb for some unknown time, like Shukadeva Swami, she said. Zůstane v mém lůně po nějakou neznámou délku času, jako to udělal Shukadeva Swami. For 16 years. Can you imagine how much distress this will cause? 16 let, dovedete si představit, kolik to přinese utrpení. So in this way she gave all imaginary explanations of her anxiety. Jak vysvětlila svou úzkost. So how can I tolerate all this? Jak tohle všechno můžu tolerovat. And then, especially during my pregnancy, I will be very weak. No, zvlášť během svého těhotenství budu velice slabá. And then my sister-in-law was very poor. No a potom moje švagrová, která je velice chudá, She will definitely take advantage. She will come and steal all our wealth. tak ona to určitě využije a přijde a okrade nás o všechno bohatství. So in this way she expressed her anxiety. A tak vyjádřila svoji úzkost. And on top of it, this childbearing, it is so painful. Navíc ten porod, to je tak bolestivé. So I think that barren women and widows, they are really happy. Tak já myslím, že ženy, které neměly děti, nebo neplodné ženy a vdovy, ty jsou skutečně šťastné. They are really happy women. To jsou skutečně šťastné ženy. So I will not eat the fruit. Tak já to ovoce nebudu jíst. Yet when the husband returned Když se manžel vrátil, and asked her, zeptal se jí, so did you eat the fruit? tak snědla si to ovoce? She replied, yes. Odpověděla ano. Then her sister visited one day. Potom navštívila jednoho dne její sestra. And she was also pregnant. Byla také těhotná. So this she explained everything to the sister. Ona sestře všechno vysvětlila. And she pacified her. Ona ji uklidnila. That we can do one thing we can do. Můžeme udělat jednu věc. See, when I deliver my child, Až já porodím své dítě, I will just explain to everyone I had a how do you call this? Miscarriage. já všem řeknu, že jsem měla potrat. And then secretly I will give my child to you. No, poté mu dám své dítě tobě. And then you explain to everyone I received a child and everything will be fine. Ty všem řekneš, mě se narodilo dítě a všechno bude v pořádku. So this was the plan. Takže takový byl plán. And in order to test whether this fruit really has that potency, why don't we give it to the cow? No, abychom vyzkoušeli, jestli to ovoce skutečně má tu sílu, tak co kdybychom ho dali krávě. That's a good idea. To je dobrý nápad. So they just fed the fruit to one cow, Takže to ovoce dali jedné krávě, which belonged to them, to Atmadev. která patřila Atmadevu. And then, nobody knew about this intrigue. Tak nikdo nevěděl tady o tom spiknutí. And the husband, he was very, very happy. Manžel byl velice šťastný. Finally, he received the child. Konečně měl dítě. And he gave so much wealth and charity. Tak rozdal spoustu milodarů. Explained more than 50%. Everything he gave away. Všechno víc než 50% rozdal. And then he was celebrating the happy occasion.
oslavoval tu šťastnou událost. But then what happened, after some time the cow delivered a human child. No, co se stalo, že za nějaký čas té krávě se narodilo lidské dítě. Very, very nice, small, peaceful boy. Nádherný, malý, poklidný chlapec. His face was so brilliant looking. Tak zářivý obličej. He was so innocent. Byl tak nevinný. He never cried. Nikdy neplakal. Even when he was very, very small, he never cried, never kicked with his feet, nothing. Když byl úplně malinký, tak ani neplakal, ani nekopal nožkama. Whatever position he was, whatever condition, he was always very peaceful. V jakékoliv situaci pořád byl velice klidný. And his ears resembled the ears of a cow. Jeho uši byly podobné kravím uši. You can imagine a small round nose and small eyes and everything nice, and then these ears. Můžete představit malý nosánek, malá rečička a potom takové uši. So everybody was amazed. Takže všichni žasli. Just see how Atmadev, how fortunate he became. Vidíte, jaké má Atmadev štěstí. Not only his wife delivered a child, even the cow. Nejenom, že manželka mu porodila dítě, dokonce i kráva. Now he has 2 children. Má 2 děti. So just see how fortunate he is. Vidíte, jaké má štěstí. So because the ears resemble the ears of a cow, he called him Gokarna. No, protože měl uši podobné kravím uším, tak mu dal jméno Gokarna. Karna means ear, go, cow. Karna jsou uši a Go je kráva. Now he had 2 sons. Měl 2 syny. But the other son, he unfortunately became a rascal. Z toho druhého syna se bohužel stal darebák. He really liked to be together with he had some secret relationships with the Chandalas. Nějaké tajné vztahy s Chandály. He was always hanging out with the Chandalas. Pořád se někde združoval s Chandály. And one of his favorite was to go to someone's secretly at night to someone's cottage and then set fire. This was his favorite pastime. Jeho oblíbenou zábavou bylo jít v noci do něčí chýše a zapálit tam oheň. So he became such a rascal. Takže takový darebák se z ní stal. One time he even started beating up his parents. Jednou dokonce začal být vlastní rodiče, When he was grown up. když byl větší. And then he just took all the furnitures, all the pots, and he just sold them. On vzal všechen nábytek a veškeré nádobí a prodal to. So then again he was this Atmadev, he was lamenting. Takže Atmadev zase naříkal. Better to have no son than such a son. Lepší nemít žádného syna, než takového syna. So this is one of these stories To je jeden z příběhů, which demonstrate we should not try to make, great plans how to enjoy this world. které ukazují, že bychom si neměli dělat velké plány, jak si užívat v tomto světě. Rather humbly we should accept our destiny. Že bychom měli pokorně přijmout svůj osud. And maintain our lives properly but simple. Náležitě udržovat své životy, ale jednoduše. And if by Krishna's grace we are getting something, we use it in Krishna's service immediately. Pokud Krishnou milostí něco získáme, tak to okamžitě použijeme ve službě Krishna. But if we don't receive anything, then we save time. Když nic nezískáme, tak budeme šetřit čas. And cultivate our spiritual life properly. A správně kultivovat svůj duchovní život. Srimad-bhagavatam ki jai, Go Premanande. Poděkovat za čtvrteční programy. Jestli nemá někdo otázku, chtěl poděkovat za to, že vůbec můžu chodit jako námaha otevřený na čtvrteční programy. Bhakta Lukáš, he just wants to use this opportunity to say his thanks for the Thursday programs in Govindas, which are being organized for the Namahatis. So he's expressing his thankfulness for being able to take part in that. Hare Krishna. Krishna kindness is everything is auspicious. Vědomí Krishny je všechno příznivé. Not only Thursday. Čtvrtek.
Monday is auspicious, Tuesday is auspicious. Pondělí příznivé, úterý příznivé. Every day in Krishna consciousness is auspicious. Každý den ve vědomí Krishny je příznivý. So we should thank Srila Prabhupada that by his mercy, by his grace, every day in our life became auspicious. Takže bychom měli děkovat Šrilovi Prabhupádovi, že jeho milostí se každý den našeho života stal příznivý. And everybody who renders service to Srila Prabhupada, then whatever he does becomes auspicious. Každý, kdo slouží Šrilovi Prabhupádovi, tak cokoliv dělá, se stává příznivý. Srila Prabhupada ki Jai. В духовном животе самые důležité to je vztahy mezi oddaným. Co děláš oddaným? Jaký vliv máš, prostě, jaký vztahy máš s oddanými? Co děláš pro nich, dobrý nebo špatný? To je самый důležitý pro duchovní život. To je jeden z самых důležitých důvodů. Přijde otázka nějaká. Ano, to je taková otázka. Je otázka. Ne, to je самый důležitý pro duchovní život. Jestli je to nejdůležitější? No. По-русски. Это самое важное в духовной жизни. Твое отношение к преданным, что ты делаешь для них, как ты вообще... Да. Извините, волнуюсь, не слышу. So the question is this the most important thing in spiritual life? What are is the relationships with devotees? What we do for them and how we behave with them? Is it the most important item? most important item. Outside the association of devotees, it is very difficult to become Krishna conscious. Bez společnosti oddaných je velice těžké se stát vědomí si Krishny. So whatever makes us ultimately Krishna conscious, that is most important. Cokoliv nás dělá vědomím si Krishny, tak to je nejdůležitější. And that is one of those items is association with the devotees. No, to je jedna z těch věcí, je společnost oddaných. So that is most important. Takže to je nejdůležitější. Chanting Hare Krishna is most important. Zpívání Hare Krishna je nejdůležitější. Taking prasadam is most important. Přijímání prasádam je nejdůležitější. Everything is most important. Všechno je nejdůležitější. So we should not distinguish this is important, this is not important. Bychom neměli tak rozlišovat, tohle je důležité, tohle není důležité. Everything is most important. Všechno je velice důležité. We should always endeavor to do everything, practice everything, take advantage of everything. Pořád bychom se měli snažit popraktikovat všechno a využívat všeho. Due to circumstances, sometimes I cannot have so much association with the devotees. Kvůli různým okolnostem někdy nemůžu mít společnosti oddaných. But at least I should always aspire. Aspoň bych se o to měl vždycky ucházet. Try. Snažit. And have association with the devotees as much as possible. Mít společnost oddaných co nejvíc je možné. You should never desire not to have the association of devotees. Kdybych si neměl přát nemít společnost oddaných. So whenever there's a choice, I have to take the choice to associate. Vždycky, když mám na vybranou, tak bych si měl vybrat sdružovat se. Association with the devotees is rare. Společnost oddaných je vzácná. We should not take it for granted. Bychom to neměli brát jako samozřejmost. Shastras are filled with examples of great personalities who were lamenting because they didn't have the association of devotees. Šastry jsou plné příkladů velkých osobností, které naříkali, že neměli společnost oddaných. Or not sufficiently. Aspoň nedostatečně. We should pray for the association of devotees. Měli bychom se modlit o společnost oddaných. Devotees are so nice. Oni jsou tak pěkní. Those are different categories of devotees also. Samozřejmě jsou také různé kategorie oddaných. It's not that we must associate equally with any devotee. Že se musíme stejně sdružovat s jakýmkoliv oddaným. Some devotees we
respect. Některé oddané, některým projevujeme úctu. Sometimes you cannot avoid to show that respect from a distance. Někdy nemůžete se vyhnout tomu, abyste tu úctu projevili z dálky, zpozdál. Some devotees who show respect more closely. Některým oddaným projevujeme úctu víc zblízka. You associate more closely. Združujeme se bližším způsobem. Some devotees who reveal your mind even. Některým oddaným dokonce vyjevíš mysl. Because you know they will not exploit it. Víš, že to nebudou zneužívat. Your thoughts, your intimate thoughts, your feelings in your heart, they will not take advantage of it, they will not exploit it. To je důvěrné vnitřní myšlenky a pocity v srdci, takže oni to nezneužijí. And some devotees who even worship. Některé oddané dokonce uctívají. Different categories of devotees. Jsou různé kategorie oddaných. It's not that we must associate equally with everybody. Takže se musíme stejně združovat s každým. If we learn, Srila Prabhupada wrote in one purport. Prabhupada napsal v jednom významu. Read a letter, it was a letter. To byl dopis. When we learn how to properly associate with the devotees, we become happy in our Krishna consciousness. Když se naučíme, jak se správně združovat s oddanými, tak budeme šťastní ve svém vědomí Krishny. So it is an art. To je umění. So better we learn this art rather avoiding the association of devotees. Takže radši bychom se měli naučit tohle umění, než se vyhýbat společnosti oddaných. Because association with the non-devotees, it is never any alternative for the devotee. Že jakákoliv společnost neoddaných nikdy není alternativou oproti oddaným. Maybe because of our occupation or whatever, we have to associate. Možná kvůli tomu, jaké máme zaměstnání, tak se s nimi musíme združovat. Or for preaching work, Nebo za účelem kázání. we can associate as much as we like. Tak se můžeme združovat, jak chceme. But as Prabhupada once explained, we give our association. Prabhupada vysvětlil, my dáváme svoji společnost. We should not take association. Měli bychom přijímat společnost. Because that is dangerous for our spiritual life. Takže to je nebezpečné pro náš duchovní život. It's like the non-devotees, same principle for them. Pro neoddané platí stejný princip. They have to decide whether I give my association or I take association from the devotee. Se musí rozhodnout, budu dávat já svoji společnost nebo přijmu společnost oddané. They also carefully thinking, considering Oni taky pečlivě zvažují, when they associate with the devotees. když se združují s oddaným, How much association I take, how much I try to give. kolik společnosti já přijmu a kolik se budu snažit dát. Same principle for the devotee. Stejný princip je pro oddané. When we become humble, Když se staneme pokornými, association of devotees becomes easy, to potom združování se s oddanými je snadnější, pleasurable, je příjemné, ecstatic. extatické. When we are not humble, it might become painful. Když nejsme pokorní, tak to může bolet. Budu. Proč se vlastně neříká to o připrasadám to Proč se neříká? No. Se říkalo a někdy se to neříká. Oh, his question is sometimes why don't we say Jainimai Jainitai before we take prasadam? Let's share that, right? Why don't we say all the time Jainimai Jainitai before taking Sometimes, prasadam? all the time. Yeah, you were not sure. Někdy ano, někdy ne. Sometimes we do, sometimes not. Sometimes we do say this, sometimes we don't. No, when we admire, then we don't say. My jsme v máji, tak to neříkáme. When we meditate too much on prasadam, Moc meditujeme už o prasadam. then we forget.
Zapomínáme. And when we are more Krishna conscious, then we immediately will say Jai Nimai. Když jsme si vědomí Krišny, tak okamžitě říkáme. Nitai Go, Jai Nimai, everything we say. Říkáme všechno to. So it's a very good point. To je něco dobrý bod. Make sure that if you eat prasadam with the devotees, make sure they do this. Takže kdykoliv budeš jíst s prasadam s odanými, tak se postarej, aby to udělali. You can quote me. Můžeš mě citovat. Bhaktivaibhava Swami, he mentioned. Bhaktivaibhava Swami to říkal. You have to say, what was his name? Yeah, Jai Nimai, Jai Nitai, we have to say. Musíme vždycky říkat Jai Nimai, Jai Nitai. So that keeps us Krishna conscious. Díky tomu si budeme vědomí Krišny. I remember our Sankirtan days. Si vzpomínám dny na Sankirtanu. Sometimes we just said Sarita, and then what is the last word? Itinamina. Huh? Sarita itinamina. No, Chaitanya Nitai, that's the last. Chaitanya Nitai. Sarita Chaitanya Nitai. So that is not good. Tak to není dobré. We should chant Nityananda's and Chaitanya Mahaprabhu's names. Kdybychom měli zpívat jména Chaitanya a Nityanandy. Then they will bless us. Oni nám potom požehnají. It is nice to have young, fresh devotees. Je pěkné mít takové mladé, čerstvé, oddané. Reminding us how we should practice Krishna consciousness. Připomínají, jak máme praktikovat vědomí Krišny. Very good. Velice dobré. So we need a lot of children. Potřebujeme spoustu dětí. Different time, not at one time. V různou dobu, ne najednou. Every 2-3 years another new one. Tak po 2-3 letech nějaké nové. We stay young in Krishna consciousness. My jsme zůstali mladí. There will always be a young one raising his hand. Vždycky tady byl nějaký mladý, který se přihlásil. So these are the Sankirtan results. You can say this. Takže máme tady 11 oddaných za tento týden rozdávalo knížky. Bhaktin Helena 2 velké knížky. Who is this? 2. Oh, Hare Krishna. 10. Vidyagati Prabhu 3 knížky. You have no time. What happened? Nemáš čas, jak se stalo? Wow. Amazing. 9. Rupa Vilas Prabhu 1 Maha 6 velkých 8 bodů. See, Vidyagati is so busy, no time, is still he gives out some books. Vidyagati tak zaneprázdněný, nemá čas a přesto rozdá nějaké knížky. Wonderful. Je úžasné. Who was next? Rupa Vilas. Who is Rupa Vilas? Kde je Rupa Vilas? Where? Hare Krishna. How many? Jedna Maha velká, 6 velkých. 6 velkých. 6 big. And Maha means? Maha. You don't have a word. Velký, velký. Next. 8. Bhaktin Štěpánka 12 velkých knížek. Is here? No. Still distributing. Tady je přesto rozdán. 7. Bhaktijan Prabhu 1 Maha velká 37 velkých 39 bodů. Is here? Bhaktijan is here. Hare Krishna. 6. Madhu Mangal Prabhu 42 velkých knížek. Невозможно. Hare Krishna.
Next. Pátý Gadadhar Prabhu, 4 mahavelké, 57 velkých, 65 bodů. Čtvrtá Rama Keri Mataji, 78 velkých. She defeated you. Třetí Sankirtan Prabhu, 3 mahavelké, 94 velkých, 100 bodů. Druhý Keshava Puri Prabhu, 103 velkých. A na prvním místě Maha Shringa Prabhu, 3 maha, 103 velkých a 108 bodů. All glories to your services. Sláva vašim službám. Srila Prabhupada spoke distribution key. Ještě celkový výsledek. 12 maha velkých, 537 velkých a 559 bodů. Hare Krishna.